Takže čus, jsem zpět tady na známé lokalitě, kde rostou tady ten ty křemenáče březový takhle. Takže to by šlo, to je ještě další. A to je žába. Takže to je takhle sou. A dobře, to by šlo. Tak jdeme na ně. Takže ke křemenáčům přibyl nějaký kováře. A teď tady jdu. Teď se objevilo tohle. To možný tohle. Pak ho jak prase.